Bez vody není hubnutí, ale jako vážně, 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 vážně. Proč dostatečná hydratace je naprosto zásadní, pokud chcete zhubnout? Vítejte, já jsem Olga z Welcome Fitness a misí tohoto kanálu je podpořit ženy na jejich fitness cestě tak, aby mohly žít svůj nejlepší život, shodili nějaká kila, ale našli svoji vnitřní sílu. Dneska se budeme bavit o pitném režimu. Já vím, to je nudné téma, ano, je potřeba pít vodu, je potřeba pít dost vody a dělala jsem na to spoustu videí, které najdete tady, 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 4, možná dokonce víc. Každopádně, ničím z toho vás nebudu dneska zatěžovat. Dneska si v super krátkém videu řekneme, proč je fakt zásadně důležité, abyste dost pili. A začneme mým manželem. Můj manžel opět hubne. Ti, kdo mě sledují nějakou dobu, tak asi nejsou překvapení. To je situace, která se u něj opakuje už po několikáté. Takže jsou dvě možnosti. Buď to s těma chlapama fakt neumím, anebo jo, je správně. Manželka není doma nikdy prorokem. No, takže prostě teď se rozhodl, že zase hubne. No, jenže on prostě není zvyklý dost a často pít během dne. Prostě na to zapomíná, znáte to, jste v práci, pracujete, máte jiné zájmy, něco, něco a prostě nemyslíte cíleně na to, že si máte zajít pro ten půl litr té vody. A to je přesně jeho problém. A vzhledem k tomu, že on jako není malý postavou ani jako výškou, je to prostě kus chlapa, bez ohledu na to, že má nějaké to kilo navíc, tak potřebujete vody jako opravdu spousta. Kolik máme pít vody, to je takový evergreen, to prostě se řeším jako opakovaně a existují na to různé poučky. V těch mých videích najdete i spoustu odpovědí, ale prostě většina z nás to plus minus umí nějak odečíst pocitově, si říct jako jo, buď jsem dobře jako hydratovaná, anebo jsem dehydrovaná, potřebuji si prostě dát nějakou vodu. A jak říkám, pokud jste vysoká, máte nějaké kilo navíc, víte, že potřebujete zhubnout a ještě notabene cvičíte, tak potřebujete prostě dost té vody. Protože pokud nemáte dost vody, tak se v těle začne dít pár ošklivých procesů, do kterých tady nebudu moc zabíhat, ale věřte mi, že ty hraniční stavy jako mohou vést až ke smrti. Což je samozřejmě extrém. Ale na druhou stranu je tam spousta takových jako ne tak nebezpečných, ale přesto vážných symptomů. Všichni známe bolest hlavy z toho, když pijete málo. Všichni známe únavu. Takže ty se tam taky počítají. Nehledě na to, že dehydratace má i psychické dopady. Například protivnost. Ale kdyby se tady člověk o ně nepostaral, tak schňou ve špíně a hlady. Nebo únava, nebo úzkost. Únavu jsem zmiňovala už dříve, ale úzkost, což jsou vyloženě psychické stavy a nálady. No a teď si představte, že do toho hubnete a potřebujete, aby ten váš organismus šlapal jako úplně na 100%. A teď ještě do toho cvičíte. Když cvičíte, vaše svaly se zahřívají. Způsob, jak tělo se zbavuje tady tohoto nadměrného tepla, je prostřednictvím pocení. To znamená, že vody, potřebuje tu vodu, aby mohlo ty svaly ochladit. Dlouhodobější efekty dehydratace jsou potom slabší paměť, výpadky paměti, ztráta koordinace a další prostě úplně klíčové funkce. Takže já vím, že je to hodně, že musíme cvičit, dobře jíst, dobře spát, starat se o svoje psychické zdraví, zvládat stres. Ano, to všechno ano, ale ta voda je nejjednodušší a nejrychlejší opatření, které můžete udělat okamžitě a které má velký, velký efekt. Tak věřím, že tohle to vás namotivovalo. Díky, že jste se dívali, sdílejte video, lajkujte a uvidíme se u dalšího.